Já vás tady vítám na vašem videu. Vojta se narodil s vrozenou vadou. Má neonkologické nádorové onemocnění. Dělají se mu v orgánech nádorky. Vojtík je kamarádský. Je to takové sluníčko. S těma kamarádama je to horší. Kamarády sám si nenajde. Takže to, co rolnička pro nás dělá, tak to je naprosto dokonalý. Hned jak jsem přišla, tak jsme si hned prostě k sobě našli cestu a je to úplně skvělý, vždycky se všem dokážem smát. Vyhledáváme studenty tady z táborského okresu a oni dochází za dětma s postižením. Musí mít opravdu výcvik, mají psychologické testy, mají supervize pravidelný. To je duch. Takhle. Pro mě jsou asi nejsilnější dobrovolnické příběhy, když přijdou 15-letí studenti. Jdeme do rodin, kde opravdu ty podmínky nejsou tak jednoduchý a dobrovolníkům se to podaří. Zvládnou to, tak to je pro mě hezký. My máme nový bunkr. Chceš se taky podívat? Tak se pak můžeme podívat. O Elišce se u nás skoro nesmí mluvit, protože když se řekne Eliška, tak už má to je miliony otázek. A kdy se uvidíme a kdy přijde Eliška, je to prostě ta velká radost. No, pro mě asi nejdůležitější to, že vím, že Vojta má z toho hroznou radost. Jak pojďte? Já jenom s ním jdu ven, bavím se jako s ostatníma kamarádama a on mi dává tu zpětnou vazbu, že se směje a je se mnou rád.